Ahoj, zdravím všichni sběratelé, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítejte u rozbalování nové série Upper Deck Allure 2022-23. Máme tu jeden hobbybox a teď se jdeme podívat, co se z něj dá vytáhnout. To bylo takové představení série a teď se jdem podívat. Tak, tady bychom měli mít 9 balíčků, doufáme, že dnes nám nic chybět nebude. A jdem se na to podívat. Karty jsou letos v takovémhle dost retro designu, jak nějaká lampa nebo světlo. Ale hlavně jsou, vypadají všechny jako rainbow, takže to je asi rozdíl největší oproti předchozím letem. Takže mám, tohle jsou prostě řadové karty, nejedná se o Rainbow paralelky. Tady Connor McDavid na řadové kartě, Black Rainbow, Victor Hedman, Color Flow, a Braden Tracy, Rookie. A tady máme hnedka Insert, Runaways, na něm Alexis Lafreniere, Rookies, Lukáš dostal, paráda, Sam Bennett, Aleksandr Barkov. Tak, jdeme dál. Viktor Arvidsson, už teda i zadní strany jsou takhle barevné, zajímavý styl. Tage Thompson, Black Rainbow je Tom Wilson a Color Flow je Artur Kaliev. Tentokrát to máme Orange to Green, tu zelenou vidíte. Tak, tady máme Insert, Game Styles, Martin Nečas, nováček je Nick Blankenburg z Columbusu a Lucas Raymond a Maurice Zajde. Limitovaného podepsaného Timo Meyer, William Nylander a 5 Black Rainbow, tentokrát Roman Josi pro Nashville a tady máme asi limitovanou Color Flow a je to opět hráč Los Angeles Kings, Jacob Moorer. A ta je Blue to Purple, tak ta ještě není limitovaná. Myslím, že v předchozím letech byla. Iced Out, Tanner Genot, takže ten insert je vždycky teda naopak. A nováček je Kochetkov, všichni ty nováčci mají takové, kdyby trochu špíny na zadní straně, nevím, co to je, to musím podívat, nevypadá to, že by to bylo nějak trvalé, tady to jde na té řadovce trochu vidět, tak se na to podívám v klidu. Jo, tady to vypadá na nějakou die-cut kartu, tak jdeme. Tom Wilson, Roman Josi a tady Orange Slice. Oh, Nathan MacKinnon, paráda. Orange Slice, ty jsou také ještě nelimitované, ale už si jedná hezkou kartu. A Lukas Reichel, Allure Color Flow a Trevor Zegers na Runaways. Braden Schneider jako Rookies, Chris Kreider a Olivier Bjergstedt. Tak, co pak máme tu? Nikolaj Ehlers, Victor Hedman a tady to vypadá na Red Prism, nebo Red Rainbow, pardon, Rookies, Tomáš Bordelou a pod tím Spencer Knight, Color Flow, Yellow to Green a pod tím je podpis, tak tady máme a Yegor Sharangovich, Color Flow, podpis. No. To nevím, jestli úplně chceme, ale proč ne? Už to není nováčkovská sezóna, ani nevím, jestli se mu ještě daří, přiznám se. Takže tady máme Sharangoviče, kterým přijde, že jsem viděl podpisů hodně. Nicméně, proč ne? Dylan Holloway, nováček Edmontonu a McCann a Kralček. Můžeme to zachránit ještě nějakou limitovanou parálkou. Měla by tam být, tak doufáme, že se podaří dobré jméno. Jack Eichel, Casey Middlestadt, Red Rainbow Victor Hedman, Color Flow Mattias Maccelli a tady máme Color Flow, to bude paralelní varianta, právě ty budou limitované a v tom bude ten rozdíl a to už jsem si vzpomněl. A tady Pyotr Kochetkov, 4,65, paráda, takže náš limitovaná je Kochetkov. Jsem tady, že jsem teďka v jednom breaku si vzal Carolinu a to nahamuju tady u sebe. Matty Beniers, Ruky a Seba, tady už nevím, jestli to vidíte na těch kartách. Takový, kdyby si prášek nebo něco. Sebastian Aho a Artemi Panarin. Tak, Pavel Bučnevič, Andrej Vasilevský, Nikolaj Ehlers, Red Rainbow, Color Flow Nathan Smith a Rookies Green do 99 je Alex Lesik. Než druhý limitovaný nováček. Green Rainbow 44 z 99. Jaký má číslo? Asi má 4 nebo 44? Má tady někde číslo? Když vidíme 4, to by bylo, jersey number by bylo samozřejmě super. Tady Chase Pearson, Brad Marchand a Jordan Cairo. Jack Hughes, Sidney Crosby, Dylan Sandberg, Black Rainbow, už oblíbené jméno Robin Salon a Color Flow Rookies. Tady máme Austona Matthewse a Photo Variation, super, tak to je paráda. Jsem si to právě myslel, že na té pozici, kde by měla být ta lepší karta, takže Photo Variation Austona Matthewse, tak to mám velkou radost. Korčak jako nováček, Saros a Matthew Barzal. A nám si teda poslední balíček, kde už asi bude nějaká obyčejná parálka. Anthony Bovillier, Joe Pavelský, Rookies Ben Myers, Black Rainbow, Color Flow opět, Pyotr Kochetkov, takže jsem si vyzbíral Carolinu už teďka. A máme tady Insert, Blockers, Jeremy Swayman, oblíbený brankář u nás na webu. Samuel Fažimák, nováček, Nikita Kučerov a Filip Denault. Takže to byl náš box Allure. Myslím si, že slušný. Je to taková příjemná otvíračka, hodně lesklých karet, hodně parálek. Může tam být samozřejmě nějaká pecka. Uvidíme, nakolik se bude třeba cenit ten photo variation toho Matthewse. Inserty jsou příjemné, paralelky taky, takže za mě spokojenost. Malinko jsem byl zklamaný z toho Sharangoviče, ale on může hrát dobře a ta karta je zase úplně někde jinde. Myslím si, že Kochetkov limitovaný určitě do 65 bude určitě fajn karta. Jo, takže spokojenost s naším boxem. My si dáme soutěž, když soutěžíme každý měsíc o nějaký box, teď jsme spojili 3 měsíce a vybrali jsme lepší, lákavější cenu a to jsou Upper Deck Premier 2021 a 2022 a tenhle box můžete získat pouze za to, že budete odběratelem našeho kanálu a že odpovíte na následující otázku. Stačí odpovědět v komentáři a pokud odpovíte na to, co jsem se ptal, tak se váš hlas započítá do závěrečného losování. Takhle můžete odpovídat v každém videu na našem kanálu vlastně od října až do konce prosince. Všechny hlasy potom sečteme a vylosujeme vítěze tohoto boxu, který stojí více jak 6 000 korun. Myslím si, že je to fajn soutěž a hlavně fajn cena. Samozřejmě, čím více budete sledovat naše videa a komentovat, tím větší šanci máte. Karty se objeví na webu, tak jako vždycky, tady asi nemusíme. Všechny karty se samozřejmě objeví na webu, tak jak jste zvyklí, řadové karty formou kup teď a všechny inzerty, paralelky, podpisy a podobně půjdou do aukcí. Tady si myslím, že nebudeme nic extra naceňovat více a dáme to všechno od 25 korun, ať nám aukce ukáží, jaké jsou hodnoty těchto karet, sám jsem na některé zvědavý. To je ode mě vše, mějte se krásně, ahoj.